Přece změnil jsem si jenom stavění. Jak se, protože jsem ho měl všechno na myši a bolel mě z toho palec, tak jsem to mačkal všechno myší. Tak jsem si změnil jenom tady tohleto. Jenom stavení prostě. Jsem někdo padal. O. Já mám last slot na téčku, to bude taky kámo změna. No tak to jsem nekde seká. To jak bustíš play? To byla se jak mrč, říká, že tam byla farena. Stavět. Nice. Super. Fan jak zmrt. Let's go all in. No, je tam někdo přistál, to je taky on. To není on, dobrý. Čus, bráško. Ano, po mně pojď. Třeba jeho lup. To, kde je to? Tady. Ty pičo, okej, okay, uf. To bylo close, oh my god. Tak to bylo extrémně close. Někdo mě píše. Ne, prosím, kamo, nehraj pičos. Mě dává za bomby. Ne. Prosím, ať nejde nikdo další, kamo, stop. No. No, to mi páže, že bude decent, kurva. Ne, v klidu. Ne. Neskaž mi, prosím, do ksichtu. Mám nový bindy a to je to poslední, co chci, abys neskákal přímo do držky, kamo. T. Pí. Co lepí, lepí se na kor, ale jako legit. Jako no joke se lepí. S bounce padem. Skoro shiton, kámo. Skoro shiton, normálně, že na nových bindech, bráško. Zbytuš Pepe, ale když to v no joke mrouskám. Ten papílek vypadá docela zábavné, jak je tady hodně. Ok, chill out, bráško. Mám nový bindy zase v klidu, jo? Moc za mě nespěchej, prosím, jestli je možný.
počkej, dík, že jsi mi to ulehčil. Já myslím s tou metou, vole. Myslím, že hraju proti kůželu, myslím s tou metou, prostě jak tady je ten movement, kámo. Nehledat někoho 3 dny. OK. Nevím, si chci boxfightit úplně s těma bendama. Jsem rád, že mě... OK, teď jsem zmáčkal bend damage. Starý. Chill out, OK, Martin. Už tady mají nejlepší loot borci. A kurva. Prohodil jsem všechno. No, zase jsem mačku starý bend. Reálně v publiku je teď možný na 20 kilovku, ty vole. Mám letět dál? Asi jo. Uvidím ho. Kurva. Chci použít bounce pad, ale je to na to jebane v Z-ku. Tohle je špatný nápad, ale fakt je to. Jako jasně, jako neříkám, že ty hráči jsou jako insane, ale taky musíte brát kam od potazu, že já mám nový bendy, kurva, první den. To bylo plánovaný, bráško, jo? Tam skáčeš, jako? Bam, bam, ježiš, to by bylo jak sick. Kámo, dobrý, cringe, bráško, cringe. Proč by the way utíká, když ví, že mám loot, taky? Okay, dobrý, drž se píčo. To bylo docela close, neříkám nic. Nějaký chudák týpek, to je campy v publikách už. Zraný dva keci. Protahuj si úterní volno. Takzvaně. O, bráško, co tam campíš? Vidím ho, dobrý, jak jsem ho trefil. Zabil ho. Nice. Mě reálně já ani nepotřebuji stavět. Mě lidi stačí jenom ten Scar, kámo. Čau. Kurva, měl být dávno. Vážně! Za 30. Kamu 14 kilů, jako vím, že to je public, ale jako tohle je moje první hra na těch bindech nových, jako vy. Ode mnou? Skočil tam. Ale kam? Jako do buše, jo? Jak mohl kamu skočit do buše, když tam to? Skybase, tam je. Už ho vidím. Tady je celou dobu. No a čum týpek, co prostě umí jakž tak stavět, tak prostě čupí. Takže netápu ten hráč. GG, 15 kilů ven. První hra na nových bendech.
doslova první hra na nových bendech. Tak to docela načil, bráško, GG.